Bude kůlem. Hey!
Ano, to je od začátku. První balony podání. Máme nový hráče. Pojďte ještě to dá, jo. To jde, o tom je hratelné, pojďte. Znova po něj. Ne! Ne! Tohle nebyla páska, ty vole. To je pán, to je... 9, pán, pán, to je pravda. Mám brejle. No.